Odpouštějte, milujte a nechte to jít. Aneb zbavte se okov, které drží vaši minulost a prolínají ji do přítomnosti, díky čemuž vás obírají o vaši vnitřní sílu budovat své štěstí. Když někoho potkáš, řekni si na samém začátku, jaké jsou jeho předpoklady o tom, co je v životě zásadně dobré a co špatné. Když někdo jedná nefér nebo nás uráží, pamatujme, že jedná podle svých přesvědčení a řekněme si, jemu to tak připadalo. Výrok moudrého stoického filozofa Epiktéta. Stoikové nás učí, že klid a štěstí nalezneme tehdy, když se zbavíme břemen, která nemáme pod kontrolou. Jednou z těchto těžkostí je bezpochyby minulost, která nás často tíží v podobě křivd, zklamání a nevyřešené bolesti. Ať už se jedná o vlastní chyby nebo činy druhých, je klíčové naučit se odpouštět. Nejen sobě, ale také ostatním. Odpuštění doslova znamená pustit něco od sebe. Je to akt osvobození, díky kterému se zbavíme otěží, které nás stahují dolů. Pokud své bolesti příliš dlouho držíme, stávají se součástí naší identity a ovlivňují, jak vnímáme sami sebe a svět kolem. Stoici zdůrazňují, že je v naší moci přetvořit tyto zkušenosti a vnímat je jako příležitosti k růstu, nikoliv jako ostnatý drát, který nás svazuje a není z něj úniku. A jak můžeme tedy této změny dosáhnout? Je potřeba vykonat vnitřní práci a já vám přináším 5 rad v rámci stoické filozofie, která přinese do vašeho života opět světlo. A pamatujte, že odpuštění je dar, který dáváme sami sobě. Je to akt odvahy, který nám umožní znovu zářit a žít v přítomném okamžiku. Tak zaprvé zde máme vhled do minulosti. Vraťte se k prvním vzpomínkám, které ve vás zanechaly stopy nepohodlí. Projděte si své dětství, dospívání až po přítomný okamžik. Dívejte se na své mladší já pohledem nezaujatého pozorovatele, bez souzení a hodnocení. Každý krok, každá překážka vás dovedly přesně tam, kde jste nyní. Už chápete, že vše mělo svůj smysl a důvod? Že se zkrátka některé věci musely stát přesně tak, jak se staly, abyste dnes byli tím, kým jste? Za druhé zde máme soucit. Nebyli jste k sobě příliš krutí? Neobviňovali jste se někdy za situace, které jste nemohli ovlivnit? Nyní si představte nejen své mladší já, ale i ty, kteří vám možná ublížili. Stoická filozofie nás učí, že ti, kdo ubližují, často jednají se zastřenou myslí, nejsou si plně vědomi následků svého jednání a věří, že dělají to, co je podle nich správné. Vidíte-li je jako ty, kteří jednali v omylu nebo nevědomosti, můžete k nim přistoupit s větším pochopením. Stejně jako sami sebe, ani je nesuďte příliš tvrdě. Nahraďte pocity hněvu a pohrdání dávkou empatie, pochopení a soucitu. Ucítíte, jak se napětí a bolest z minulých traumat začnou pomalu, ale jistě rozplývat. Za třetí zde máme odpuštění. Když se zbavíte nutnosti obviňovat sebe nebo druhé za minulost, přichází na řadu nejdůležitější a nejtěžší krok – odpuštění. Odpuštění sobě i ostatním. Může se zdát nemožné odpustit někomu, kdo vám způsobil velkou bolest, ale pamatujte, že odpuštění není omluvou jejich činu. Je to rozhodnutí neponechat jim nad vámi žádnou moc. Jak říká stoická filozofie, tím, že se zbavíte hněvu a zášti, získáte zpět klid a svobodu mysli. Za čtvrté zde máme projev vděčnosti. Když pochopíme minulost, přijmeme ji a odpustíme, přichází chvíle na projev vděčnosti. Buďte vděční za všechny ty lekce, které vás formovaly, za sílu a odolnost, kterou jste získali. Uvědomte si, že právě díky těmto zkušenostem jste tím, kým jste dnes. Připraveni čelit přítomnosti i budoucnosti s větší moudrostí, odhodláním a statečností. A za páté zde máme odchod. Nastal čas nechat minulost odejít. Neznamená to zapomenout, ale osvobodit se od její moci nad námi. Představte si, že vaše mladší já zůstává v době, kde se tyto situace odehrávaly. Nyní jste tady, v přítomném okamžiku, kde máte plnou kontrolu nad tím, kdo jste a jaký život chcete žít. A co bychom si mohli říci na závěr? V životě se nevyhneme křivdám, chybám ani pádům. Je však na nás, zda dovolíme, aby nás tyto zkušenosti trvale definovaly, nebo je přijmeme jako cenné lekce, které nás formují. Místo toho, abychom si přáli, aby lidé nikdy nechybovali, měli bychom doufat, že budou tolerantní, učit se ze svých chyb a růst díky nim.
Některé události jsou zkrátka nevyhnutelné a dějí se pro naše dobro, i když vypadá, že je zrovna nepřízeň osudu v našich patách. Kdybychom si ale byli více vědomi toho, že i to zlé, co nám kdy kdo udělal, bylo příležitostí k učení, k posílení a k vnitřnímu růstu, odpouštělo by se nám snáze. Každá těžkost, každý pád a každá rána nás volá k tomu, abychom se zvedli, poučili se a proměnili svou bolest v sílu. To je skutečná cesta k vnitřní svobodě a lehkosti bytí. A co by nám vzkázal náš císař na trůně? Překážka v cestě se stává cestou. To, co brání, napomáhá. To, co stojí v cestě, cestu tvoří. Marcus Aurelius. Mockrát vám děkuji za shlédnutí videa. Pokud vás stoicismus zajímá více, moc ráda bych vás pozvala do nové komunity na Hero Hero, kde najdete týdenní motivační ranní audiopříběhy se stoickou moudrostí na závěr, pracovní listy pro trénink ctností, karty s výroky a challengemi pro uvedení stoicismu do praxe, stoické výrazy, plakáty a mnoho dalšího. Také vám chci moc poděkovat za podporu v podobě odběru, lajku, komentáře nebo sdílení. Moc si toho vážím, podporujete tím můj růst. Mějte se krásně a budu se těšit opět příště s další stoickou moudrostí.